Vážení přátelé, vítejte u dalšího podcastu Fight and Talk. Tentokrát jenom se mnou, s Patrikem Kinclem, protože Tomáš Kvapil je mimo. A to je zároveň i taková odpověď na otázku, co se bude dít, když jeden z nás nebude moct. Budeme pokračovat dál a je to i výhoda toho, že vlastně může pokračovat vždycky jeden z nás. Dneska tady mám zvláštního hosta, Marka Dvořáka. Je to homeopat, který se nějakým zázrakem stal lékařem, respektive ty si stáhnul titul přes Google a jsi snad asi jediný, komu to prošlo, ne? Je to tak, no. Já jsem dlouho googlil a zkoušel jsem to přes různé univerzity ve světě a nakonec to vyšlo, no. Takže homeopatický kurz tím to začalo vlastně a pak nakonec jsem se stal doktorem, no. V podstatě to je podobná kariéra, jako ty se stal zápasníkem. Že vlastně přes šachy, že jo, ty ti moc nešli, jsem tak čet. To byl levý dobřák. Ne, tak opravdu, představ se nám, kdo jsi a... Vám jako myslíš posluchačům toho podcastu? Přesně tak. Dobře. A mě s nima. Rozumím ti. Tak já zdravím oba posluchače vašeho skvělého podcastu. Strašně se mi to líbí. Dobrý večer nebo dobrý den, paní Kinclová a paní Kvapilová. No, to někdo poslouchá ještě kromě vašich maminek? Ne, tak jo, dobrý večer, já jsem Marek Dvořák, pracuji jako doktor na záchrance a lítám s vrtulníkem, jezdím se záchrankou. Malý úvazek mám v nemocnici na urgentním příjmu, takže můj hlavní job je něco, čemu se říká urgentní medicína, což je krásný obor, medicínský, akutní, zajímavý, rychlej, vidíš výsledky, baví mě to. OK. Vlastně my jsme s Tomášem Kvapilem, původní myšlenka těchto podcastů bylo, že chceme v první vlně zvát lidi, kteří mají něco společného s bojovými sportama. Aha, já tak to se omlouvám. Tak... Ale to se neomlouvej, protože ty s nima máš něco společného, chodíš k nám na tréninky. To je zajímavý příběh, řekni mi, co k tomu vedlo, že jste se mě ozvali a přišli jste na trénink. Je to pravda. Chodíme s klukama ze záchranky. Příběh, to je jednoduchý. Chtěli jsme takový kurz jako sebeobrany pro lidi ze záchranky, protože občas se setkáme s tím, že nás někdo napadne v naší práci. Chtěli jsme se trošku hejbat a napsali jsme nejlepšímu zápasníkovi v České republice, jestli by se nás jako neujal. Bohužel teda Carlos neměl čas. Takže jsme napsali tobě a ty máš času dost, takže ses nás jako ujal. Já těch nabídek moc nemám, beru, co zbyde takhle. Ne. Tak napsali jsme ti prostě, jestli by si nám nepředvedl něco, jak bychom se mohli bránit, když nás někdo napadne. A... Z toho já teda, promiň, že ti to skáču, z toho já jsem nebyl vůbec šťastný. Já obecně sebeobranu jako pojem, sebeobrana nemám rád. V minulém podcastu jsme to zrovna řešili, že to je věc, která nefunguje, musí mít, trvá x let, než se k tomu člověk dopracuje. A naopak spousta těch sebeobran je taková jako sekta. Že ty lidi naučí najednou nějak divně jakoby přemýšlet, nutějí je do toho, že opravdu na to mají se s někým bránit, místo toho, aby prostě vzali nohy na ramena a utekli, zavolali policii. Hele, záleží se, jak teda sebeobrana. My jsme, asi se pak vrátíme k tomu původnímu tématu, jestli odbočíme už tímhle směrem, tak my jsme něco absolvovali, já pracuji v nemocnici v Motole, takže tam byl takový jako kurz sebeobrany a bylo to úplně jako neuvěřitelně jako šílený. Tam byl nějaký člověk, který byl neuvěřitelný jako teoretik a podle mě jsem nikdy s nikým nepral. A právě jako já bych chápal, kdyby řekl, hele, prostě zahoďte věci, dejte mu peněženku na stůl a utečte a je to nejlepší, co můžete udělat. Po to bych se podepsal prostě, jasně. Když ty lidi se neumějí prát nebo nechtějí. A i kdyby uměli, tak prostě zdrhneš a je tak. To prostě, ať to řeší policie, ať to řeší ochranka. Zdravotníci nejsou od toho primárně, aby se s někým prali. A ten člověk nám ukazoval neuvěřitelné věci, jak ho máme strčit toho pacienta, když nás napadne, povalit a třeba se jako svým tělem na něm jako točit. A vysvětloval to, že ho to tak jako neuvěřitelně zmate, že pak už nebude jako schopný nějak útočit a my vlastně jako vyhrajeme. Jo. To prostě byly úplně neuvěřitelné věci. Takže jako pak, když ta sebeobrana je asi vedená špatně, tak ti to rozhodně nic nedá. Stejně jako špatně vyučovaná první pomoc, když to vezmu na svůj obor.
Na druhou stranu, když to bude člověk, který tomu rozumí, který ví, co ti má říct, ví, co ti má ukázat, a těm lidem prostě ukáže nějaký základy, který si prostě vštípíš do hlavy, tak si myslím, že ti to může něco přinést. Jako ve smyslu opravdu. Hele, když to vezmu na sebe, my když jsme se začali prát, tak já jsem po prvních 2 hodinách měl pocit, že teď přeperu každýho. Že teď to bude super a jako, že už na mě nikdo nemá a tak. A čím díl k tobě chodíme a čím víc jako do toho se trošku dostáváme, i když jsme jako absolutní amatéři, tak tím spíš si říkám, že bych radši utek. Protože když to vidíš, tak ty lidi, kteří se umějí prát, tak ty by tě prostě zlomili i flusem, že jo? To je ty kluci, kteří k vám chodí, tak do málo koho bys řekl, že by byl schopný tě prostě pár úderama nebo kopama prostě zabít. A to tam jsou všichni ty kluci. Ty, kdyby chtěli, tak nás namotají úplně neskutečným způsobem a nevypadají na to. A takže si myslím, že když někdo toho zdravotníka nebo kohokoliv, to je asi obecně, když se do tebe někdo naváží a ty jako nejseš schopný odhadnout tu situaci, nemáš to v ruce, nemáš to na cvičení, nejseš profesionální bojovník, tak si myslím, že málo kdo jako by se do toho měl pouštět. No. Souhlasím. Vrátíme se zpátky k tvému oboru. Jsi dobrý, že udržíš tu myšlenku. Já už jsem zapomněl, o čem jsme se začali bavit. Já bych na to navázal tím způsobem, co říkáš na bojový sporty a zdraví. Konkrétně na, nebo obecně na profesionální sport a zdraví. Každý vrcholový sport si myslím, že ty sportovce významně poškozuje. Mám nějaký kamarády kulturisty, mám nějaký jiný kamarády vrcholový sportovce a jakmile ten sport dělá na vrcholový úrovni, profesionálně, tak to prostě má vždycky nějakou jako zdravotní daň. Obecně MMA si myslím, že se tomu nějak zásadně nevymyká. Má to samozřejmě určitý specifika, ale zase, když někomu řeknu, že třeba tenhle druh sportu trošičku jako už dělám, tak mi řeknou, tyjo, tak to je ale strašně nebezpečný. A zase, když vím, co tam probíhá, jak to probíhá, tak si nemyslím, že to je víc nebezpečný než hokej, nebo fotbal, nebo americký fotbal, nebo cokoliv. Jakože to je vlastně relativně bezpečný sport, protože vy, když jdete do té klece potom, tak jste prostě 2 vrcholově připravený sportovci, který vědí, do čeho jdou a nějakým způsobem s tím umějí počítat. Asi by to nebyla úplně férovka, kdybychom se prali my 2, že ty jsi výrazně slabší, že jo, a prostě já toho mám být za sebou už. Ale když tam jdete 2 jako srovnatelní bojovníci, tak si myslím, že prostě se to dá, no. Jasně. Taky jako záleží na tom, pod kým jako trénuješ. Když přijdeš poprvé na trénink a někdo tě hned pustí do sparingu a sesolej tě tam borci, co trénujou 3 roky, tak to je samozřejmě jako špatně za mě. To si myslím, že je takový stigma, no, právě toho sportu, ale vím, že v některých klubech to takhle probíhá. Já jsem takhle začínal. Fakt, jo? Že tě jako mlátili prostě hlava ne hlava. No, já jsem jako na první trénink jsem dorazil a měl jsem tam lehký otřes mozku. Fakt, jo? Tak evidentně to ale funguje, jako, tak to možná byste nás měli víc mlátit tím pádem. OK, veru si to v srdci. díky, těším se. Příště teda nemůžu přijít, jsem chtěl říct, už něco mám. Hele, další věc, co mě zajímá, jestli jako lékaři, jako doktoři, jestli máte nějaký akcie ve Fastumgelu. Protože už nějaký product placement, jo? Kolik máš za to, že tady jmenuješ tenhle produkt zrovna? Hele, já od raného dětství, protože sportuju od malá, od 5 let dělám judo, tak kdykoliv jsem přišel s něčím za doktorem, tak řekl Fastumgel, klik. Fakt? No jasně. To je zvláštní, no. Já teď si to říkal minule taky na no tak jako říkal, no. Takže mě opravdu mě zajímá, jestli jako s tím, že složíte titul, dostanete diplom, jestli s tím rovnou dostáváte nějaký procenta v téhle firmě. V podstatě ano, no, máš tam prostě nějaký procento a tím, jak to píšeš a doporučuješ lidem, tak z každého prodaného Fastumgelu máš 50 Kč. Je to tak. Já jsem si to myslel. Ne, to je samozřejmě úplně jedno, co si na to patleš, když je tam nějaká účinná látka, která je funkční a pak, když ti někdo doporučí nějaký ekvivalent tohle z toho produktu, tak bez mě si jako o nic nejde. Okay. A zahojilo by se to i bez toho.
Já osobně jsem hodně ztratil důvěru v doktory. Od té doby, co mě znáš. to je jednak, tím se to prohloubila, ta propast. Ale nejdu prostě k doktorovi, pokud to nemám přes někoho známého, nejsem s někým domluvený. Právě kvůli tomu, že spousta z lékařů nedokáže přihlínout k tomu, že jsme jakoby sportovci, profesionální, a že nás tohle to živí. Že nám prostě nemůžou říct, hele, tak si dej měsíc volno a to. Podle mě, pokud samozřejmě není to otevřená zlomenina, tak je vždycky nějaká cesta, kudy, jak, nebo něco urychlit. Takže seš tak říkajíc kulich. My tomu v motole říkáme kulich. Co to znamená? Kulich, to je, když je někdo na něčí doporučení. To je jako, dalo by se říct, protekční pacient. Nebo protekční ne, protekční strateg. No, jako v podstatě. A tak je to tak, že tak prostě když jsi doktor, tak tě spousta lidí píše, volá, schání tě, hledá nějaký rady nebo doporučení, nebo moc to je asi přirozený, že když máš známýho automechanika, tak vlastně taky jdeš prostě většinou za ním a to asi není jako nic jiného, to je prostě přirozený. A jak zněla otázka? Pardon. My jsme dneska měli sparingy a já jsem to zastával do hlavy právě, ale jinak myslím, že to jako nesnižuje intelekt, tenhle sport. Ale nech to být asi. Ne, počkej, tak ptal ses na to, že... Na co se ptal? Ale nech to být, to už se nedostane. Ne, že jsem ztratil tu důvěru v ty doktory, že prostě jo, když jasně, za něma přijde dobrý, už jsem zpátky. Za random doktorem profesionální sportovec nebo výkonnostní sportovec, tak on na to nekouká a pošle ti dál. Přitom si myslím, že tu péči bychom měli mít, nebo musíme mít jakoby jinou než zbytek. Tak jinou. Česká republika je strašně dobrá v tom, že ta péče pro ty lidi, kteří jsou opravdu nemocní, tak je naprosto na standardní. Tomu jsem se chtěl dostat. Tak se k tomu ještě dostanem. A teď si teda trošku asi střelím do vlastních řád, ale pokud ten doktor nebere tě v potaz jako osobnost, jako komplexního člověka, který má nějaký záleby nebo zaměstnání, ten MMA je tvoje zaměstnání, a tak to prostě není dobrý doktor. Jako musí tě brát s tím, co jsi přišel a snažit se, jak když si vezmeš právníka, on musí hájit přece tvoje zájmy. A tvým zájmem je samozřejmě co nejdřív se vrátit plnohodnotně do toho sportu. Na druhou stranu jsou nějaké doporučení, které jsou nepodkročitelné. A prostě nějaké zranění se hojí 5 týdnů a je to jedno, ty jsi člověk jako každý jiný, že jo? Máš prostě stejné buňky, stejné regeneraci a tak. Tak počkej, tak já ti dám konkrétní příklad, no, co se stalo mýmu svěřenci. Přišel... Snoubenci? Ne, to je, k tomu se asi dostaneme, ne? Jo. Bude coming out nějaký. K mýmu svěřenci, který přišel se zatnícenýma ránama na noze. S čímže? S ránama? S ránama, s nějakýma odřeninama, který už prostě nevypadaly zdravě. Bylo to zanícený. A řekl jsem mu, že když půjde doktorovi, ať si nechá udělat stěry od tamtať, aby věděl přesně, co to je. Jasně. Přišel doktorovi, ten mu to jenom vyčistil, poslal ho domů bez stěru. Říkám, OK, to je jakoby špatně. A ono, že tohle to jakoby stačí. A za 2-3 dny tam došel znova, protože mu to znova jakoby napuchlo, nateklo mu to celé a ty stěry jakoby stejně byly. Jasně, no. Takových případů jsme mohli probrat prostě desítky, jasně. Co se kdy, kde, komu stalo. Já si říkám jakoby na konkrétní příklad toho. Jasně, toho. Ale tak tam si myslím, že není jako rozdíl v postupu. Jo? Tam prostě záleží, jak ta rána vypadala. Nevím, když to vezmu na sebe, já se k vám nebudu chovat jinak, než k jakýmukoliv jinému pacientovi. Ty jsi pro mě stejně důležitý, jako je pro mě důležitá babička, která přijede prostě s teplotou. Ale každý máte jinou potřebu a to já musím respektovat. Když té babičky se zeptám prostě, co ona potřebuje, tak ona ti řekne, že chce být doma, že chce být v klidu a že nechce být zavřená v nemocnici. A takhle o tom přemýšlí. Ty mi řekneš, já potřebuju dneska večer jít na trénink, tam se zapotím, budu nějak fungovat, budu tam v kontaktu s ostatníma lidma a potřebuji co nejdřív ready. A pak se ten přístup trošku liší prostě. Takže asi nelze jako úplně konkrétně odpovědět na to, kdo měl kde jakou ránu a jak ten doktor postupoval, ale spíš jde o to, že ty lidi se musí brát jako individualita. Jasně, bych to asi jako zavřel. No jak si to jakoby vyběhat tohleto, když já to někomu řeknu, no. Tak většina reakcí doktorů je, že jsem prostě kokot, který se za peníze bije v kleci a ničí si vlastní zdraví. To poznají přijde... takhle rychle, to je dobrý, to jo, je vidět, že to jenom, se, jako... jenom stačí se představit. Ale jako, ne, tak když to je jakoby ve zprávě, stalo se mi to konkrétně na Bulovce,
když jsem, kdy mě vlastně odvezli ze zápasu a dostal jsem tam jako šílenou sadbu od jednoho doktora. Fakt jo? Jo, jo, docela jo. Ti chytil do klinče a dodělal tě. No je dobrý. Ne, prostě stejně jako zápasníci MMA, někteří jsou rozumní lidi, se kterými se dá normálně mluvit a jsou to inteligentní, no nemluvím o tobě, kámo. Jsou to prostě inteligentní fajn kluci, fakt jako Asa prostě mě hrozně milé překvapila, jak tam jsou strašně fajn lidi. A tak jsem to tam přišel zkazit, jo? Trošku jsem tam přišel snížit úroveň. Tak prostě stejně tak doktoři, jsou to prostě lidi jasně, jako všichni jasně. Jiní. Tím, že dostaneš titul MUDr., tak se jako neměníš osobnostně. Jako musel si to nějak zasloužit, asi tam jsou nějaký předpoklady k tomu, ale prostě doktor může být kokot, stejně jako MMA zápasník a prostě může být unavený, může být vyčerpaný, můžeš být prostě 20. pacient, který po něm jasně. něco chce nestandardně nebo jinak, prostě může mít blbej den. To se prostě někdy stane. A to je zrovna pravda. Že když jsem byl, teď jsem někde čekal v čekárně vlastně s Kvápou, když jsme jeli po Štvanici do nemocnice, tak tam přišlo x lidí, který, jako, na který já bych osobně neměl nervy. Přišli ožralí na urgentní příjem s nějakýma jako blbostma. To je jako za mě úlet. No. Na druhou stranu, je, když se pak člověk uvědomí, čím vlastně prochází, že to je práce s lidma. A že i prostě hodně, třeba ten urgent je fakt jako hrozně exponovaný těmahle lidma, kteří jsou specifický v tom, že jsou opilí, agresivní, jsou to podnikatele, kteří prostě ti říkají, já si vás platím, tak se tady smekejte, jsou agresivní, jsou naštvaný, že tam dlouho čekají prostě. Tak ten personál je nějakým způsobem třeba nastavený. Nicméně si myslím, že u nás třeba docela dobře funguje taková ta, jak se to říká, jako takový to čištění ty mysli, že, nebo taková ta psychohygiena, abych to řekl tak nějak poloodborně, že pořád si myslím, že jsou lidi, kteří dokážou být profesionální a tohle to prostě na mě, nebo jako neměl bys to na nikom poznat, že je unavený, že tam prostě zrovna v tu dobu úplně jako nechce tolik být v té práci, že už toho měl hodně a tak a prostě ten přístup by měl být natolik profesionální, že bys měl pocítit to, že ten doktor o tebe zájem má a že prostě pro tebe udělá, co se dá. No. Jak se dělá tohle, když tam přijde jako 19 kokotů? Hele, dělá se to těžko, tak mě ta práce jako strašně baví. To je asi základ, když něco baví, tak ti to automaticky jasně. prostě nějak jako jde a přijde mi, že tam prostě holcem pro ty lidi. Já jsem třeba měl tendenci dřív, když mě to jako štvalo, se ptát těch lidí, co vás přimělo si zavolat záchrannou službu, nebo jaký život ohrožující stav vás přiměl si zavolat záchrannou službu na to, že máte 37,2 teplotu a nechat se odvízt do velké fakultní nemocnice na urgentní příjem v 3:30 ráno. Takhle jsem to jako třeba uváděl. A těm lidem je tak 10% lidí, kterým to dojde a řeknou si, to byla asi blbost, si na tohle volat záchranku, ne? Ale většina lidí ti prostě řekne, mám teplotu 37,2 a prostě jsem tady, je 3:30 ráno, to mě nezajímá a vy jste tady, abyste jako pro nás jako pracovali. Jo? Takže tak. A mě to jako štvalo, ale úplně jsem se na to povznes, protože jsem zjistil, že mě to stojí mnohem víc energie se tím zabývat, proč ty lidi jako si tu záchranku volají, nebo proč na ten urgent, prostě ve 4 ráno jdou s takovouhle, jako, co se mi zdá jako blbost. Ale zase jim to taky není příjemný, prostě každý chce být radši doma, prostě každý, nikdo nechce jít jako do nemocnice jen tak prostě si nechat, nevím, šánou do zadku nebo změnit. No tak, no, tak to asi jo, příklad. Tak se dostane k tvým vyšetřením. Ale tak asi k tomu mají nějaký důvody, že jo, nějakou historii, prostě měli teplotu, teď si řekli, no tak teď nemůžu spát, prostě mám zvýšenou teplotu, nebo je mi blbě, nebo něco a prostě ráno musím do práce, nebo být ready, nebo něco. A tak jedou do špitálu, no. Tak to tak beru. Prostě přijeli, jsou tady, mým úkolem je se o to postarat a tím mě to jako mi vyčerpalo. Takže jsi z toho dělal jakoby za hlavu, jo, tím, jo. Že si jako na blbosti volají sanitku. V podstatě jo, není mým úkolem to vyřešit. S rozumnýma lidma se dá vždycky dohodnout, ale zase rozumní lidi k tomu mají rozumný důvody. A s blbcem prostě nemá cenu se nějak hádat nebo se snažit mu cokoliv vysvětlit, protože když ta logika je nějakým způsobem toho člověka ohnutá,
tak si myslím, že racionální argumenty pak nebudou fungovat a tím pádem se nemá cenu tím zabývat a vyčerpávat. Jasně, jasně. Tady vlastně můžeme navázat i na to, co jsme nakousli, a to je péče v zahraničí. Mm-hmm. Já dost často, nebo párkrát jsem byl na kempu v Americe, mm-hmm. kde ta jako zdravotní péče je totálně jako crazy. Tam s čímkoliv jako přijdeš, tak platíš jasně, jako jasně. Velký prachy. Myslím, že tohle by bylo jako řešení proti těmhle svým jakoby případům, nebo tady, protože spousta lidí si tady na všechno jako stěžuje, a když vyjedeš jakoby za ten oceán, tak jednou vidíš, jak jako tady to je super, že no, jasně. pro tebe přijede záchranka, když máš, jak říkáš, 38 teplotu, že o tebe postaráno, OK, tak počkáš tam 3 hodiny na nějakém takovémhle urgentu, ale z rentgenu tě všechno, postarají se o tebe. Jasně, no. Hele, to nevím, nejsem ekonom, zase, to jsou věci, které jdou mimo mě, funguji jako prostě doktor v poli, ve válce, nebo jak to říct. Takže tohle úplně neřeším, ale dobrý jsem si mi, aby ty lidi to viděli, aby se tam měli podívat. A jako právě ty lidi, kteří nikdy nebyli třeba ve státech, tak nám hrozně argumentují tím, že tohle by se v Americe nemohlo stát a takový, ale v Americe běžná čekací doba na urgentu s banální věcí je prostě 7-8 hodin, jo. A sedí tam lidi, kteří jsou obvázaný, prostě krvácej a stejně tam čekají 7-8 hodin, protože ten čas nebo ten doktor tam je extrémně drahý. Prostě ty lidi jsou zvyklí čekat. Jsou zvyklí na to, že když chtějí dobrou zdravotní péči, tak si ale za to jako sakra zaplatí. Vlastně. Ať už zdravotní pojištění nebo cash nebo nějak, to prostě musí vymyslet. Tady jsou lidi zvyklí na to, že si platí nějaký úplný nesmysl, a dostanou úplně top strop prostě péči. Když máš infarkt, tak seš do hodiny v České republice skatetrizovaný. To není snad nikde na světě. To prostě jsou země, kde infarkt se furt léčí tím, že ti dají nějaký aspirin a rozpouští ti tu sraženinu a ty pak ležíš měsíc, dva v nemocnici a srdce ti funguje na 30% a každému to je úplně jedno. To se v Čechách v životě nestalo. Prostě máš infarkt, máš katetrizaci. Máš politrauma, dostáváš se do specializovaného centra, kde jsou schopní se o to postarat. Ale když my tam máme pacienta, který ho zrovna přejel vlak a dáváme ho nějakým způsobem dokupy, tak ty zbylí, který tam jsou s tím, že mají 37,2 teplotu, tak prostě čekají 4, 5, 6 hodin. Jako, to se nedá nic dělat. No. Jasně, jasně. No tak jak hodnotíš jako český zdravotnictví tady se zahraničím? Tak zase, záleží s jakým zahraničím, jo, ale jako obecně platí. Já nevím, z Bangladéží třeba. Tak teď jsme třeba byli na Bali, to je docela dobrý příklad. A tam nás týpek vez letiště a já jsem se ptal, jako, co když se tady někomu něco stane, jako voláte záchranku nebo přiletí vrtulník, nebo jak to je? A on říkal, vrtulník, to jako vůbec, to prostě neexistuje. Záchranku, to je přijede za hodinu, za dvě a jako ještě kdo ví jestli. Prostě když tady někdo spadne ze skutru nebo z motorky, tak jedou kolem lidi, ty ho naložej prostě do auta a odvezou ho do nemocnice. A já jsem říkal, tak to musí ten člověk jako umřít prostě do té doby, ne? A on, no, tak jako většinou jo, no, prostě. Takže takhle to funguje. A ty lidi to neřešejí prostě, jako, nebo přijde jim to normální. A ty Češi často prostě nevědí, co tady mají. Jako, že jasně, prostě jasně. To, že někde ho čekáš, ale pak se ti dostane relativně opravdu dobrá péče. No a třeba s Evropou, když to srovnáme, jak jsou na tom český doktoři nebo? Myslím si, že velmi srovnatelně. Hodně kolegů chodí do Německa, tam ta péče je jako velmi srovnatelná. Chodí do UK, do Anglie, hodně podobný. Samozřejmě mají víc peněz za to a zase jsou nějaké jako věci, které jsou nevýhodné tam pro ně. Ale myslím si, že ta západní Evropa je na tom velmi dobře a že mezi ně patříme. Okay. Hele, co to myslíš, že to ještě někdo poslouchá teďka? Jako, že si někdo, že někdo chce poslouchat o MMA a my mu tady to není melem... o MMA, tak k tomu se zase dostaneme. Mě zajímá jako ta práce, to je pro mě jako zajímavý. Tím, že u doktorů jsem strávil nějaký čas, tak no to si o tom rád si o tom promluvím z druhé strany. Ale víš, co mě ještě zajímá? No. Jak jsme se bavili na začátku, ty lítáš s vrtulníkem. Yes. Respektive seš jako pasažer, že jo? Jako zátěž je pasivní, ano. A lítáte opravdu k těm jako masakrům, ne? To by se dalo říct, že jo, no. K těm rošlihaným motorkářům, yes. Když se srazí čelně kamion s osobákem. Ano. Jaký to je?
Jaký to je? Ale neříkej mi, že to prostě na tobě něco jako nenechá, když tohle se jako vídáš. Ne, tak víš jak, tak někdo přijde, těší se do práce, že jo, nebo netěší, ok, jde na to, že ho bude srát šéf, je tam s tím, že má prostě blbej kolektiv, že něco, a ty jdeš do práce s tím, že prostě uvidíš někoho mrtvýho, nebo kolik jich uvidíš, že jo. Ten vrtulník je takový jako hodně specifický. Trošku se liší práce na letecké záchranné službě od práce na klasické záchrance, jako ve voze. A máme to nakombinovaný, nikdo není u nás jenom na letecký, vždycky tam je nějaká část toho, že jezdíš i s tou sanitkou. 80% našich pacientů na té letecké tvoří závažné úrazy a 20% jsou závažné jako interní stavy ve směs, by se to dalo shrnout pod náhlou zástavu oběhu, když se někomu zastaví srdce. Vnímám to, jak to vnímám. Ono to je tak, že nevylezeš ze školy a nedají tě rovnou na vrtulník. Takže ty se na to postupně jako zvykáš. Na medicíně, když přijdeš do prváku, tak první co, tak ti říkají nějakou anatomii a takovýhle věci. A taky ti nedají zrovna jako mrtvolu, nějakou rozšlehanou, abys prostě se v tom začal hrabat. Ale je to postupně. Dají ti nejdřív nohu, pak ti dají ruku, pak ti dají torzo, pak ti dají celé tělo a prostě ty si tam pytláš nějaký prostě svalíky nebo nervíky. Takže postupně ti jako vymejou mozek. To není vymejvárna. Tak jako na medicíně je to trochu občas vymejvárna. Ale prostě jde to postupně. To je první ročník. Ve třeťáku to byla anatomie. Ve třeťáku máš patologii. Tam jsou lidi, kteří umřou v nemocnici, ale umřou třeba na nádor nebo na ten infarkt nebo na něco. A už to jsou jako lidi, to v tom prváku to jsou takový spíš preparáty naložený v nějakým láku, který se tam rok válej a moc to lidi až tak nepřipomíná. V tom třetíku už to jsou opravdu mrtví lidi, kteří umřeli třeba den předtím, než ty je vidíš. A pak máš v páťáku něco, čemu se říká soudní lékařství. A tam už jsou lidi z dopravních nehod, prostě rozšvihaný, jsou tam děti a takový. Takže jako, a to je po 5 letech medicíny. Takže postupně se na to prostě jako zvykáš. Mezi tím to prolíná živejma lidma, se kterými se prostě bavíš se. V podstatě zase ten prvák je o tom, že tam řešíš příběhy těch lidí, až tak neřešíš tu zdravotní stránku a postupně se dostáváš na té medicíně k tomu, co těm lidem jako je. Řešíš ty nemoci, tak to jako postupně učíš. Pak teda máš nějaký praxe v nemocnici, tam už se setkáš skutečně jako s nemocnýma lidma a zase s nima jako se učíš komunikovat, přistupovat k ním nějak. Po 6 letech vylezeš z té školy, začneš pracovat, ale furt nemůžeš jezdit záchranku ještě, takže tam zase seš třeba na oddělení a tam se setkáš zase s lidma, kteří jsou, já nevím, po dopravní nehodě, anebo na interně, zase jsou nějak nemocný interně, zase je řešíš. To máš 8 let uplyne, než tě nechají jezdit záchranku, takže seš 8 let se na to připravuješ a pak můžeš začít jezdit záchranku pod dohledem a tam už se dostaneš k těm prostě horším věcem, ale už seš na to relativně dost připravený. A pak zase nějakou dobu trvá, než ho atestuješ a až po té atestaci tě pustí na ten vrtulník. Takže to je, dejme tomu, 10letá příprava, kdy ty se těšíš na to, že budeš lítat s tím vrtulníkem a pak se k tomu dostaneš. Takže si myslím, že ty lidi, kteří tam jdou, tak už jako velmi dobře vědí, co můžou očekávat a jak to zhruba bude vypadat a už se s tím mnohokrát setkali. Takže to není zas tak překvapující. A pak zase si myslím, že se nějakým způsobem nastavíš, takže mě až tak jako doktora nezajímá ten příběh toho člověka, respektive se do toho, není to můj příběh. Když ty budeš mít nehodu na motorce, to je blbej příklad, že taky tebe zajedno. Tak jako, to je tvůj boj, že jo? Na 3 do příkopu, raz, dva. Tak když letím k někomu, kdo měl nehodu na motorce a neznám ho, tak to není můj příběh. Já tam jsem jenom jako pasivní součást. Já tam přiletím jako doktor, udělám pro toho člověka absolutně maximum, co jsem schopný na místě udělat. Dostanu ho někam do nemocnice, tam ho předám a tím to pro mě končí prostě. Jasně. A jakoby v rámci mý psychohygieny to dělám tak, že fakt pro toho člověka udělám vždycky všechno, co můžu. Nikdy ne míň. A pak si řeknu, udělal jsem všechno, co jsem mohl, když ten člověk třeba zemře nebo se něco stane špatného. Tak já si řeknu, hele, fakt by pro ně nikdo neudělal víc, prostě, nedá se nic dělat. A není to můj příběh. Zajímavý člověče.
takhle to asi jediný způsob, jak se z toho nezbláznit. Jasně, jasně. Tohle se mě hrozně zajímalo, protože já mám zase o nějaký návštěvy v Motole na dětský onkologii. Tyjo, musím říct, že jako nikdo mě na to nepřipravil, neřekl mi, jako, co mě tam čeká. A fakt to bylo jako peklo, když jsem odcházel, tak jsem prostě vyšel tak jako vysátej, víš, z toho. To je jako, to je fakt, jako to si myslím, že je mnohem víc psychicky náročný. Obecně ta práce s dětma, no, jasně, tak jasně. Já mám malý dítě, že jo, 4letý, takže to už jako není úplně jako prdel letět ke 4letýmu dítěti, protože jakmile se tam trošku začneš projikovat jako sebe, a tak už to neděláš úplně dobře. A já třeba neléčím moc svoji rodinu, protože buď bych je přeléčoval a na každém kašli prostě vidím rakovinu hnedka a prostě posílám je na CTčko a tak. A nebo zase jako jsem schopný říct, hele, to asi nic nebude, prostě přece nám se nemůže stát nic vážného, tak prostě to necháme bejt a tak. A prostě není to dobře, doktor nemá léčit svoji rodinu, když mu něco jde. A stejně tak jsem jednou letěl ke svému kamarádovi, k motorkáři, který jako na tom byl velmi špatně. A úplně to bylo prostě, letěli jsme k motorkáři, že se dokonce srazili dva motorkáři. Jeden byl mrtvý na místě, druhý byl jako na tom fakt špatně. My jsme ho naložili, nebo zajistili jsme ho na místě, naložili jsme ho do toho vrtulníku, když už bylo jako všechno zajištěné a už fakt jenom nás čekal jenom ten let do nemocnice. A už jsem si říkal, hele, tak ten fakt nedopadne dobře, to je jako hrozně špatný. Tak jsem si vzal jeho občanku a viděl jsem, že to je můj kamarád. A poznal jsem to z té občanky, on byl tak rozbitý, že jsem ho prostě nepoznal. A v tu chvíli mi úplně se mi rozbušilo srdce a říkal jsem si, ty, tak teď jsem strašně rád, že jsem ho nepoznal, protože to jsem asi rozklepal ruce a nebylo by to prostě dobrý a ten výkon by prostě nebyl dobrý. Takže to je asi jako noční můra každého, kdo dělá na záchrance, jet k někomu známému. To prostě nebylo. Takže prostě se o tom musíš jako odstřihnout, protože jsem to viděl hodně na těch doktorech, že mi to fakt mi přišlo jakoby bezcitný, víš, nebo tak jak to říct, ne bezcitný, ale bylo to jako jiný, než když se zbavil s těma lidma, s kterými jsme tam přišli, tak to bylo prostě jiný, než jako s těma doktorama. Jasný, no, tak... Fakt jako, že byl jako odosobněný úplně od toho, že říkal nějaký statistiky od tamteď, který bych jako teď tahal z rukávu, ale... To si myslím, že je jako obranný mechanismus toho doktora, že se odosobní od toho, že prostě... Můžu se s tebou bavit hezky, můžu ti to hezky vysvětlit, se zájmem, ale furt to není můj boj, můj příběh. Myslím si, že by se onkolog zabýval tím, že jako každý den 10 lidem řekne, že mají rakovinu a že, já nevím, 5 let života před nima. No, by se z toho musel zbázit. Já z tohohle na to koukám, že prostě tam jsi na oddělení, kde ti prostě běžně umírají jako děcka. A že to je prostě něco, co si odneseš domů, to prostě jako... To asi určitě, no. Ta dětská onkologie je hrozně specifická. My jsme tam měli ve čtvrtáku praxi, a tak to bylo po těch 4 letech medicíny a stejně to ve mně zanechalo jako hroznou stopu, si myslím. A já jsem tam nějaký holčičce dal svůj notebook, prostě jako medic jsem tam byl a ty mě bylo tak strašně líto. A ona něco říká o notebooku a já jsem jí má druhý den přinesl svůj notebook a nechal jsem jí ho, protože jsem říkal, ty vole, co ne, jako. A pak se uvědomí, že ty starosti, které jako řešíme běžně, přesně jsou úplný ptákoviny. Prostě. Můžeš říct píčoviny, jako. Jo, tohle, můžu, jako, můžu mluvit prostě. Na tohle se to jako hodí, protože přesně to, co jsem si pak říkal, když jsem jako vysátej se jasnou, tě říkám, ty, co já jsem tady teďko jako řešil, když to tam jako vidíš. To, ale jako na druhou stranu vidím tam ten kontrast těch děcek, který tam byly jako víš, jako nabitý, jako jsou to děcka. Takže jako jsou tak, úžasný, jo. Přesně, a pak na druhé straně vidíš ty jako lehce nalomený nebo zlomený rodiče, víš, jak se to jakoby uvědomujou. Ten kontrast ještě mezi nima. Ty jo, jako zajímavý a crazy pro mě teda, musím říct. Tak pojďme trochu do tebe, ne? Tak já jsem tě taky měl u sebe. Počkej, ne, počkej, ještě. Ještě ne, jo. Ještě ne. Jo, to bude strašně dlouhý, to už... Hele, tak dobrý je, že teď už můžeme mluvit prostě, protože si myslím, že teď už to fakt jako nikdo neposlouchá. Že už i tvoje mamka řekla, ty tak na tohle nemám, kámo, hele, sorry. Počkej, já mámě a manželce za to platím, takže si to... Jo, takhle, no tak to zase jako... A dáváš jim nějaký otázky, jako co tam bylo? No, fakt si uděláme testík vždycky, co? Tak jo. Musí prokázat. Mně teda přišlo super, v tom prvním podcastu, co jsem viděl, tak co bylo jako strhující, bylo, jak tam Kvápovi vykouklo varle. To bylo bezva. Já jsem to dost kontroloval, abych měl fajn kraťasy, tak to, ale to bylo by. Tak to jsou věci, které ty si obecně jako dost všímáš. Fakt jo.
Ty to skláváš, nebo jsi jako obojí živelní? Tak k tomu se dostaneme, až budeme hodnotit tvoje zdravotní výsledky. OK. Hele, další věc, co jsem si o tobě zjistil, dostal jsi nějaký vyznamenání, je to tak? Vyznamenání, jo? To no, nevím. Nebo ocenění. Tak jestli myslíš mokrý vysvědčení ve druhé třídě, uplaval, to tady někde mám, uplaval 12 metrů. Ne, za toho strážníka, ne? Přesně Google, jo. Jo, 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 za strážníka, no. Co to říkáš, jak tohle z toho hodnotí? Asi jako to nemůžeš zhejtovat, ne, možná? No to já ani nechci zhejtovat. Nechci, jako zhejtovat to určitě nechci. Tak to je ocenění za záchranu života, jako to by se asi blbě hejtovalo. Ale... Tak kolik těch životů si zachránil jako bych předtím? Jo, to se asi jako nedá říct. Já tohle hrozně nemám rád, když se někdo ptá jako záchranářů, kolik jste zachránil životů. No jasně, no ale tak bylo jich víc, ne? No, zachránil. Prostě byl jsem u toho, když ten člověk to jako přežil. Ale myslím si, že kdybych tam nebyl já, tak tam bude někdo z kolegů, že jo? To prostě ty to život... znamená, že i u toho strážníka, ne? Takže jako jsi měl jenom kliku, že jsi byl jako zrovna... No jasně. Jako si sloužil. A... No jasně. Tak... Jako život zachrání. Ten život těm lidem zachrání to, že funguje nějaký systém. Když to vezmu na zástavu oběhu, tak prostě tobě se zastaví srdce. Teď vždycky, když tě vidím. A... Ty vlouče zase tady. To já vždycky, já to jsem si nevšim teda, ale vždycky jsem si všim, že máš takovou jako mírnou erekci, když mě vidíš. A tak ty mi jako lichotí svým způsobem. Ne. Tak jako zastaví se ti srdce a musíš mít prostě hroznou kliku v tom, že to někdo vidí, protože ty se nejsi schopný v tu chvíli pomoct. A ten, co to vidí, tak zavolá záchranku. A vytočí 155, zvedne to operátor nebo operátorka a tomu člověku, co volá, tak začne říkat, co má dělat. A už jenom to, že je někdo u tebe a je ochotný zavolat tu záchranku a stlačovat ti hrudník, než tam ta záchranka přijede, tak to je vlastně součást toho, že ty to přežiješ. Další věc je, že někdo, kdo to zvedne, tak ví, co má tomu člověku radit. Ví, koho tam má poslat a prostě pošle tam nějakou výjezdovou skupinu. Ta výjezdová skupina není prostě doktor Dvořák, ale je to několik lidí. Je to prostě řidič, záchranář, druhý záchranář, prostě doktor, nebo je tam vrtulník tomu, nebo tam pošlou hasiče s defibrilátorem, nebo policajty s defibrilátorem, nebo někoho, prostě horskou službu, to je jedno. Takže prostě u té zástavy oběhu, u tohohle strážníka, když my jsme tam byli, tak tam bylo třeba 15-17 lidí, kteří tomu jednomu člověku se snažili zachránit život. A je pak blbý jako se zeptat, jako ty jsi mu zachránil život, a tak by bylo hloupý říct, jo, to jsem byl já, to nebyl já, to byl ten systém, který zafungoval. A... Jsi tak skromnej. Víš, já jsem to hodně dlouho trénoval před zrcadlem. Ne, tak takhle to vlastně. Toho jsem se chtěl přesně zeptat, protože... Mě to prostě ale je, jako samozřejmě to máš jako obrovskou radost, když se to povede. To je jako super a mají z toho radost všichni, co jsou v tom týmu. A druhá ale... radost je, když ty lidi ti nějakým způsobem přijdou poděkovat nebo ti pošlou poděkování, tak to je úplně jako super. Jako nepotřebuješ, aby ti nosili chlebíčky, ale jako když fakt se někdo přijde ukázat, když se někdo přijde ukázat a řekne ti, pamatujete si mě a ty mu řekneš, ne, sorry, nevím. A on ti řekne, no, vy jste mi zachránil život, vy jste u mě... Já jsem sice obě nohy předtím, ale... Zrovna noha, tyjo, jako je kosmetická záležitost. Fakt, jo. No tak co, ne? To já si nedokážu představit teda. Co? No bez nohy bejt. Jako asi by se ti blbě skákalo po jedné noze. No, tak jo, po jedný by se jí skákalo dobře, ale po té druhé by se jí... Nepříjemný asi. Ne, tak teď se fakt nechci někoho dotknout, jo, ale... Když zase, to je zase otázka jako nějakého úhlu pohledu. Prostě když přijedu k motorkáři a on má urvanou nohu a nic jiného mu není, tak mu řeknu, good job, hele, v pohodě, to dáš, jako prostě přišel svou nohu, to je na hovno, ale nic jiného se ti nestalo. Prostě a to je potřeba takhle brát, jako. Jo, tak jako jsou mnohem horší věci. Jasně, jako, rozumím tomu. To je jako to přísloví, jak se říká, že když lišce hoří ocas, tak si myslí, že hoří celý les, že jo? Když prostě se to stane tobě. Ty, to bylo velký moudro, to bylo dobrý. Ale jako zajímavý ten pohled jako v tom, z toho tvýho světa, že prostě jasně. Jako noha... Tak pro tebe to je osobní tragédie. A zase jsme o to, že já jsem o tohle odosobněnej. A zase, dobře, vrátíme se k onkologii, který já vůbec nerozumím, ale onkolog ti řekne, máte nádor,
ale je to dobrý, protože prostě 20% lidí, nebo dobře, 85% lidí tenhle nádor dobře přežívá, on funguje na léčbu a nejspíš se z toho dostanete, takže vlastně na tu bídu je to docela dobrá zpráva. Mm-hmm. Pro tebe to je strašná tragédie, protože ty máš nádor, ale jako obecně v tom kontextu je potřeba to vnímat. Stává jako... se ti často, že se takhle za tebou vrátí lidi, přijdou ti poděkovat? Úplně často ne. A ono zase jako úplně často, obecně na záchrance... Tak oni kolikrát ani nevědí, že jsi tam byl vlastně. Přesně ty, tak, jako je to hrozně obtížný, jako aby oni musí, oni ty lidi to neznají, ty lajci, si myslím. Takhle, tak díky tomhle podcastu budou teď. Myslíš fotba, jo? Tak jo? Ne, tak oni to, je to prostě strašně složitý dohledat vůbec tu posádku, která u tebe byla, jako málo kdo na to má energii, čas a jako... Málo kdy se stane, že někomu vyloženě jako fakt jako ho vytrhneme hrobníkovi z lopaty a že on to přežije díky našemu zásahu, tak aby to stálo za nějakou zmínku. Záchranka hrozně často jezdí k lidem. Typický pacient záchranky je důchodce, který má 20 nemocí a tu záchranku on si volá proto, že se mu jedna z těch nemocí v posledních 2-3 dnech trošku zhoršila. A že se mu třeba jako blbě dejchá, nebo hůř než normálně. Vlastně. Tak ten pak nemá úplně důvod ti děkovat za to, že tam přijedeš, dáš mu 2 injekce, poklepeš ho po zádech a řekneš, že to bude dobrý a zase odjedeš. Tak jako za to přece asi ne, ani bych si neuměl představit, že nám za to někdo bude posílat děkovný dopisy. Děkovný dopisy ti posílají lidi, kteří fakt jako mají těžkou nehodu, vidí, že se fakt jako, nebo oni si to často nepamatujou, a třeba ta rodina vidí, že se fakt jako strašně snažíš, nebo že jim prostě tatínka a maminku resuscituješ, prostě co se dá, jako, a že fakt jako tam je velký nasazení a on to pak přežije a vrátí se jim domů, tak jako to si myslím, že je pak pro ty záchranáře zasloužený poděkování a je to super, prostě se s těma lidma sejít a bavit se s nima. A to je i ten strážník, jako to bylo hrozně příjemný, co pak jako červem nějakou medaili, i když jako samozřejmě bylo to hezký ten ceremoniál a všechno, ale nejlepší je s tím člověkem se sejít, tyjo, a on ti se ti podívá do očí a řekne ti, tyjo, fakt díky. A to bylo jako... To vidí, že jsem dojatý, i když to říkám, jako fakt, bylo jako dobrý, no. Nice. A takových lidí pár je prostě, no. To jsem rád. Další věc, samozřejmě tebe se to netýká, ale určitě znáš nějaký příběh, nebo zajímá mě, jestli tyhle příběhy vůbec existují. Doktoři a sestřičky. No, tak tady sedí moje manželka, jejíž profese je zdravotní sestra a poznali jsme se ve zdravotnickém zařízení. Takže to tak je prostě, jo. Prostě ty filmy, na kterých jsme vyrůstali, tak to prostě... Tak je to zase úplně jako přirozená věc, že jo? Prostě ty si většinou vybíráš lidi ze své bubliny, že jo? S někým jako pracuješ, stýkáš se s ním jako pracovně velmi často a poměrně intenzivně a navíc tam občas zažíváš takovýhle situace, které jsou dramatický, náročný, které tě svým způsobem nějak stmelujou. Takže prostě ty vztahy jako tam prostě můžou vzniknout, no. To je stejný, jak prostě vy s klukama pořád trénujete a prostě jste v blízkém tělesném kontaktu, tak prostě pak děláte, co děláte, no, spolu. No, ale když tam není jako oční kontakt, tak to není teplý. Takže tak, no. Takže to, je toho hodně, těhle z těch jako pracovních vztahů? Je toho relativně hodně, no. Je hodně lidí, kteří spolupracují a pak se prostě vezmou nebo spolupracují. Co po mně chceš, abych ti říkal před svojí manželkou? Ano, ty když vidím jí plně. Samozřejmě od té doby jsem ženatý, tak tohle pro mě prostě neexistuje. A to já říkám, že ne. Já říkám, jestli znáš nějaký příběhy některých jako ano. Bejvalých kamarádů, který... OK, to mě zajímalo. Prosím tě, ještě v minulém podcastu jsme řešili energiťáky, vliv jako na zdraví. Co ty si o tom myslíš? S tím. A pak můžeme tady probrat tu kolu zero. Já jsem ten minulý ještě nestihl slyšet, že on je vydaný. On ještě není. On ještě neexistuje. Ještě není jako publikovat. Zase já nejsem jako příznivce tělech jako úplně ultimátních tvrzení, že něco je úplně strašně dobrý a když budeš pít jenom tohle, tak budeš prostě zdravý a jíst tohle, tak myslím si, že takový to zlatý rčení prostě všeho s mírou funguje úplně jako nejlíp na zdraví. A když něco nedělá dobře, tak to prostě nedělej a nejes a nepij a když něco dělá dobře, tak prostě proč ne, no. Blbý, že když ti dělá dobře, já nevím, knedlík s vajíčkem nebo nějaký
takovýhle věci, po kterých... Nebo... Smažák s hranclema. Ale zase to o nějaký míře, že jo? Jasně. Prostě smažák s hranclema nevadí. Snídaní. Když... Každý den. Tak samozřejmě nějaké doporučení jsou, pak když někdo řeší nějaký zdravotní problém, tak my mu rádi něco zakážeme, ale obecně, jako když se budeš držet nějaký zdravý míry, tak si myslím, že neuděláš chybu. OK, tak to ale zase beru to svýho, ze svého pohledu jako urgentního doktora. Jako, jistě, jestli si do příštího podcastu pozveš diabetologa nebo nějakého výživového poradce, tak ti řekne jako třeba jiný názor, ale... No, ale ty, když vidíš tady rozšlehaný lidi na silnici, tak jako jeden ergoťák ti tam moc jako nehraje, to je pravda. Musím si vzít někoho, kdo o tom něco ví. Teda. Přesně. Tak co energeťák? No tak to je cukr, kofein, nějaký sladidla, prostě to je klimča, že jo? Jako toho kofeinu tam není za stolik, jako to je srovnatelný s tím kafem. To víš ty nejlíp. Kola zero je taky v pohodě. Já jsem se chtěl ptát tebe, a ty furt vyslýcháš, mě to nikoho prostě nezajímá, že? Tak povídej, tak co tě zajímá? Já mě zajímá jako spoustu věcí, tak... Hele, no to já vím, podcast, ty jsi prostě zvídavej kluk. Založ si svůj vlastní podcast a pak se mě můžeš ptát, jestli tam vůbec přijdu. Bych vám strhnul počítadla. OK. Hele, taky jsme se bavili o drogách. Jo, jak jsem ti prodával, tam to ne. No to bylo, čím to bylo říznutý, prosím? To bylo hnus, viď. No. Jak se na to se koukáš, na tenhle ten fenomén? Drogy jsou špatný. Děti, neberte drogy. Fenomén, tak to není fenomén, to je poměrně jako... Ale za mě jako se to poslední teď dekádu hrozně zlomilo a vidím to jako na každém druhém kroku. Fakt, jo. Jasně. Fakt. A to moc nikam nechodím. Ale třeba dneska je běžný, že prostě na ulici cítíš jako trávu. To je jako úplně běžný. Úplně běžný je, že když je nějaký koncert něčo, tak tam 15-letým dětskám tahají prostě jointy jako z báglu. A už jim to i nechávají, protože prostě by jako to neměli kam dávat. A to vadí nějak? Jako... Jo, já se tě ptám. Tak jsou zase vyklidněný, že je to lepší, než je to, je to fakt, no. V perníku tam někde do rána. Tak taky se takový, já nevím, jak to nazvat, ale hodně se jako mluví o tom, že doktoři si takhle ujíždí jako na kokainu nebo na něčem takovým. Já tohle jako slýchám o právnicích. Doktoři jsou většinou jako poměrně dost chudí na to, aby si kupovali kokain. A vypadá blbě, když si to jako předepisuješ. A tak tohle jako dost jako slýchám o právnicích a vzhledem tomu, že pár právníků jako mám jako dobrý kamarády, tak bych tomu i věřil. Já si myslím, že jako... Šel s mírou. Tak o těch jako tvrdých drogách se tohle říká blbě, že jo. Obecně si myslím, že mnohem závažnější celospolečenský problém je požívání alkoholu. To ani nemluv teda. Než požívání heroinu třeba. Protože OK, heroin prostě ublíží a zabije desítky lidí v České republice ročně. A teď Katce píská v uších. Říkala jo, jste se bavili nějak. Ne, jak točili ten... No to já vím, no, ta Katka, no. Tak teď, jak jí říká, když říká, že herák není tak hrozný. Jo, takhle, že jí píská a já myslím, že jí potřebuješ vyšetřit, víš. Že máš pro mě kulicha nějakýho. Já se tě na ní podívám večer. No, tak jo. Ale podívej, Katka, tyjo, ten dokument točí 30 let a ona je furt docela ready, jako, to je pěkná holka, víš, prostě. Po pár pivech. A v tom ty lidi jedou prostě docela dlouho a to je strašně těžce, specifická jako. Skupina lidí a jich jako relativně málo. Strašně moc lidí jede v alkoholu a ty neznají míru a to zdraví jim to ničí jako brutálním způsobem. Ty to, poruchy chování... Tohle prostě... to já vidím jako, jak to je celospolečenský problém, vím na sobě. Nebo teď už poslední dobu ne, protože už jsem si ten okruh lidí, v kterých se pohybuju, si zvykli. Ale když jsem vždycky někde řekl, že jsem abstinent, tak to prostě nikdo nedokázal pochopit. Mm-hmm. Že si nedám prostě ani jedno pivo, nebo že tadyhle na svatbě, že si nic nedám. Víš, jak jako kamu, ten... To mi asi nemusíš vysvětlovat, protože já jsem taky abstinent, takže ten problém jako vnímám, nebo problém, prostě vnímám to stejně, ale myslím si, že už je to trošku lepší, než to bývalo. Já myslím, že to je spíš jakoby tou bublinou, v který jo, se, že jste jako ty lidi si zvykli, že kdyby vyrazil někam jako jinam. To je pravda, že když přijdeš do nové společnosti, jak se tě na to ptají pořád okolo. A proč nepiješ? Nebo jako, to si nějak jako vyčlenil se ze svého jídelníčku, jako rozumově, jo? Jo.
No, tak jako úplně se to neslučuje s nějakou profesionální kariérou. A je pravda, že nesnáším otázku, proč nepiješ. Tak, já se něco zeptal. OK. Jo, je to, ty, jo, to je fakt jako crazy, jak my jsme prostě divní pro tu jako společnost. Jo, jako ano. Jako my jsme exoti. Právě, a je to jako hrozně tolerovaný. Mě třeba překvapilo, oni udělají zátah na jižní spojce, zastaví 120 aut za nějakou dobu a třeba 25 lidí jim nadejchá, tyjo, což je úplně jako extrém. To je prostě, sakra, jako to je úplně sakra. Strašný prostě. To je hodně nehod pod vlivem alkoholu. Jasně, jsem, že teda 25 lidí z kolika ze 100? No, třeba ze 100, jako to číslo je hrozný. Mohlo prostě ublížit jakoby tvý rodině, vlastně, že jo? Vlastně. Tyjo, nic se na nich nevezme, že jo? To je strašně moc. No takže tak, takže jako alkohol si myslím, že je větší problém než drogy, zase celospolečensky. A já jsem ten posun nějak jako nezaznamenal, to by ti asi zase řekl nějaký drogový specialista, jestli to je víc nebo míň. A třeba na tom urgentu to vidíš občas, ale ty lidi zase si žijou v nějakém svém světě a jako umí si to aplikovat, vědí kde, vědí jak a víceméně si to užijou jako sami a nám je vozejí s nějakýma komplikacemi, když se jim zanítí ta žíla nebo si toho dají hodně a jsou bezvědomí a někdo jim zavolá pomoc. Ale není jich prostě za stolik a nedělají takový bordel jako lidi pod vlivem alkoholu. Ale je to samozřejmě nepříjemný, jo. Hodně to vidím v té Praze. Hradec, Pardubice, jako toho není tolik, ale v Praze už jenom když jedu do práce, prostě když jedu třeba metrem, tak těch lidí potkáš spoustu a jako... Asi, tak to už jsou jako ty jako tvrdý smažky, že jo, který jako potkáváš. Tyjo, a zase mě hrozně překvapilo, když jsem nastoupil na urgent, tak sestra, která tam dělá prostě 20 let, tak to vidí na první pohled a prostě tam někdo přišel a ona řekla, no tak to je smažka, že jo. A já jsem si řekl, ne, to je prostě mají člověk, prostě to. A ty lidi, prostě na nich to občas je jako vidět. Já to nech taky poznám. Já jsem takový dvouroční školení, takže že to jako vidím z dálky. Ale jo, ten Hradec, Pardubice, to je jako čistý. Tady jsou takový ty víkendový, víš? Jo, a jo, někdy jo. Jakoby děcka do 18 let, kolik děcek do 18 let už má jako zkušenosti i jako s tvrdýma drogama. To je jako masakr. Jako asi to je relativně dost dostupný, no. Takže prostě sehnat to není tak problém. No. A co doping ve sportu? Mi řekni ty zase. Za mě velký problém. Jo? Obrovský, obrovský problém. Blbě se ti to schání, jo? Nebo to ne. Je jak nemocný ten dodavatel. A to není jako jenom u vrcholových sportů, ale stačí, když jako přijdeš do fitka a vidíš tam ty 18-letý borce, co jsou narvaný. Nasypaný, úplně jako do mrtě. Tak zrovna ta kulturistika, tyjo, to je... Já mám nějaký kamarády kulturisty a to prostě jako vrcholová kulturistika bez dopingu, to nejde. Prostě vlastně, to nejde. Vlastně. No tak... Ten člověk jako fyziologicky nenaroste do takových rozměrů, aby mohl jít na tu soutěž. Oni mají svoji zvláštní kategorii, co jsou naturálové a to jsou lidi, kteří jako asi nesypou nejspíš. A ty pak jako mají svoji zvláštní kategorii, protože jsou hodně menší než ty normální kulturisti. A to je jako brutální. A tak u vás to je taky, že jo, prostě MMA zápasníci. Já chci říct jednu věc, ty jo. Zprostíš mě mojí lékařský mlčenlivosti, můžu mluvit o tvým zdravotním stavu. Jasně, jasně. Na mojí vlastní lékařskou čest, jo. OK. Ne, to mě jako, toho jsem se fakt na tobě hrozně vážil, když jsi byl u mě v nemocnici. A to bylo potom jakože tvým kolapsu. A já jsem ti odebíral krev, abych ti dělal nějaký testy. A ptal jsem se tě, jestli to můžu vzít tak, že když by si byl na nějakých steroidech nebo na nějakých podpůrných látkách, tak jestli to v tom, jestli to můžu udělat ten krvní test. A co ty jsi mi řekl? Jen to nedělej. Patrik mi řekl, že si můžu vzít úplně co chci, že ví stoprocentně, že je úplně čistý. Jasně. A to je fakt jako, to je fakt super. A to si myslím, že by dost MMA zápasníků říct nemohlo a dost vrcholových sportovců by tohle říct nemohlo. A to je taková podle mě jako docela výzva prostě. Jako nech si udělat dopingové testy, takhle prostě s tím někam si to dej na svůj Instagram a i to udělají ostatní. Ale počkej, tady na český jako MMA scéně se říká, že dopingové testy není sranda si nechat udělat, že prostě nemůžeš někam přijít a udělat mi dopingové testy. Proč? To nevím, to samozřejmě, že jde. Proč by ne? Jako takhle, asi bys to musel zaplatit, no. Nevím, kolik to stojí, ale
jako, tak ty dopingové kontroly jsou, že jo, ty existují. To dělala moje kamarádka, která prostě chodila to dělat nějakým sportovcům a říkala, že prostě ten doping jako brutálně frčí. A nejhorší je, že to frčí i fakt, jak to říkáš, ve fitku, kdy ty kluci netrénují na nějakou tak, jako mega soutěž prostě. Oni se jdou normálně úplně na pohodu zacvičit a stejně prostě se jako nasypou. To je jako za mě to je takový fenomén jako s těma drogama. Dřív to bylo jako když já jsem začínal takový výjimečný, ale teď opravdu potkáváš tyhle ty mladý borce, který já i spousta mých jako známých, co mám jako na Facebooku, tak najednou po roce, po dvou vidím, jak to jsou jako narvaný hrany, jak jim čučej ty žíly z těch rukou. Je to jako taky hrozný fenomén, jak to do sebe cpou. A myslím si, že to je jako velký problém do budoucna, nebo jak ty se na to koukáš po té zdravotní stránce? No tak jako zdraví to asi úplně není, no. Co jsem tak čet. Tak jasně, to může způsobit jako řadu komplikací. A to nevím, to zase záleží, prostě jaký dávky, co, jasně, čeho, jasně. Prostě a jak, ale spíš ty lidi to skutečně jako významným způsobem se myslím zvýhodní proti těm lidem, kteří nesypou. A hele, za mě to je něco, jak kdyby na maratonu si vzal někdo kolo a půlku maratonu odjel na kole. No. Jako ono tě to, já nevím, v kolik procent tě to posune. To není, že by, jako, že bych já se nasypal a pak bych tě porazil v zápase prostě, ale jako nějakým způsobem ti to jistě jako pomůže. No. Jasně, ale tak když ten vrcholový sport, jsou ty dva sportovci jako na stejný no, úrovni. Jasně. No a toho jednou posuneš o 30% dopingem, tak prostě to je mega rozdíl. No. Jasně. A proč to není teda jako ty dopingové testy? Nebo některé organizace to mají, nebo nemají? Nebo UFC testuje. UFC testuje, spolupracuje s USADou, který za tebou i dojedou jakoby na mátkově. Mají ty testy kontroly. Ne. Nevím, jak přesný jsou ty testy, asi by to bylo potřeba ještě skloubit s VADou, což John Jones u něj to nějakou výjimku tím, že má nějaký pikogramy v sobě pořád ještě, tak musel souhlasit s tímhle, tak je myslím jediný, koho testuje i VADA. A to asi jako jinak nevím o moc organizacích, které to testují. V Čechách to není. V Čechách donedávna nebyly ani testy jakoby krve na žloutenku, na HIVčko, což kdekoliv jakoby ve světě je. Když jsem vlastně se pral v ACBčku, tak po mně chtěli i CT hlavy nebo nějaký skeny hlavy, kompletní krevní rozbory na tyhle jako nemoci, ale tady ne. Až teď Oktagon s tím přišel, že ještě v nějakém úplně týden asi předtím, jako, že to najednou po všech jako chtěli, ale OK, i tak je to jako krok si myslím správným směrem, když to bylo jako takhle narychlo a tak se tomu moc nějak extra nikdo nevěnoval, ale třeba do budoucna už to bude pravidlem a třeba jednou se zavedou ty dopingovky, ale... Ty by dělali CT hlavy, jo? Jo. Co tam našli? Nic. Toho lopičáka z Homera. Přesně. No a na co ty jsi chtěl, prosím tě, zeptat teda ještě? Já nevím. Toho dopingu. Nech to bejt. Kolik máme? Tyjo, hodinu, to je neuvěřitelný. Je to uvěřitelný. Utíká to rychle. Vrátíme se zpátky ke sportu. OK. Ty, jak tě teď tak jako pozoru, ty z toho v životě moc nenasportoval, ne? Ale co říkáš jako na MMA, nebo já nechápu, jak to, že tě to tak chytlo. Hele, teď už jsem si zvyknul, ale z začátku jsem mě hrozně staral, musím říct. Fakt, jo. No jasně, tak jako 10 zpráv denně někomu napsat, kdy bude další trénink, to je jako crazy za mě hrozně. Ty jsi psal první vždycky, ty jo. No hele, my jak jsme měli ten první jakože trénink s tebou, tak tím to mělo skončit. No to já jsem si myslel, že to tím jako končí, nebo pak jako ještě, jak jsi byl nadšený, tak jako se domluvil nějaký druhý, ne? Nebo no ne, tak jako my jsme plánovali fakt jeden, a že nám něco ukážeš a tím to skončí. A kluci sami, co tam byli se mnou, tak vlastně vzešla taková jako myšlenka, že nás to jako všechny vlastně strašně baví. A že bychom v tom chtěli pokračovat, že nás to fakt jako hrozně chytlo a že ti prostě napíšeme dál. A já ještě jsem byl jako fakt docela jako skeptický k tomu, jsem říkal, hele, to je takový prvotní nadšení prostě a necháme to prostě měsíc sednout a pak se domluvíme, jestli opravdu jo. A fakt ten měsíc uplynul, a takže já jsem ti nic nepsal do té doby, to je prostě léž jako. A po tom měsíci jsme si znova sedli a říkali jsme, tak co, jak jako půjdeme do toho, budeme chodit?
A všichni jsme si řekli, že jo, že do toho půjdeme. A nějakým způsobem nás to opravdu chytlo. A hlavně nás chytlo to, že to není fakt, jako, že tam nepřijdeš a nezačneme se mlátit do hlavy, ale je to fakt pohyb, děláš něco pro sebe, něco, co nás jako fakt baví, je to kolektivní sport, prostě opravdu nás to začalo bavit. A jsou vidět i ty pokroky, jako ne třeba na tobě, ale ostatních, to je jako dobrý, víš, že se ohlídneš zpátky a vidíš, co si ujel. A teď najednou, jak se ti otevře ty dveře jako před tebou, co jako všechno se jde potom dělat. To, co jsem vlastně říkal na začátku, že úplně jako zjistíš, jak ten sport je strašně komplexní a že jsme furt a strašně dlouho budeme pořád ještě na začátku. Já teda asi díl, ale... ale zase, když bych se teďka chtěl poprat se svým já, předtím, já nevím, jak dlouho to děláme, půl roku už asi, tak si myslím, že jako bych se divil, že docela nějaký pokrok tam asi trochu bude. To by si sešlapal, to byl hrozný případ. Já si pamatuju jenom rozcvičku, že jo, teď jako půlka lidí, 300 lidí odpadlo po rozcvičce. Že já jsem ji jako musel zkrátit, měl jsem připravený něco jiného a vidím, jak... Nic bychom jako neotrénovali. Že tak ta záchranka svým způsobem je dost jako sedavý zaměstnání. A zase to MMA pro lajka, když se podíváš na ty dva borce, co se v té kleci perou, tak si řekne, že to není nic fyzicky jako extra náročného. Ale potom, když opravdu si zkusíš jenom, když ty nám řekneš, že naším cílem je, aby jsme se dotkli tomu druhému ramene a on se jenom má bránit, tak po 2 minutách jsi fakt jako vyflusaný. A je to prostě, jako kdo to neskusil, tak si myslím, že se neumí představit, jak jako velmi fyzicky náročný to je prostě. A tak jako, a je to dobrý, je to první sport, u kterého umím jako fakt úplně jako vypnout. A že fakt, když jsem třeba chodil jako do fitka, a je to na mě jako dost vidět, no, svalová paměť, uvěřitelná. No. A tak to bylo takový, že jsem tam tahal ty váhy a prostě jako svým způsobem mě to taky samozřejmě bavilo, ale bylo to takový, jako že jsem si u toho vyřídil 20 mailů prostě a tak jako na pohodu. Ale tady prostě, když jdu po tréninku, tak mám úplně čistou hlavu. A možná to je těma otřesama mozku, no. Ne, ty neškoděj. A fakt jsem úplně, jako, ty věci by se daly ždímat skoro po každý. A, jako, a myslím, že jsme se docela i jako nafízovali, že to je jako znát. No. Ale je to znát, vydržíte rozcvičku. A pak to odpadne, ale rozcvička. Ne, jako, já to vidím jako z pohledu toho, co bylo předtím a teď, tak ten posun tam je. Nějaký. Ale jo, za mě asi takhle jako všechno. Všechno jo. Nebo tě zajímá tebe něco ještě? Tak mě zajímalo spousta věcí. A tak měli jsme nějakou přípravu, ne? Trošku, když se podívám, jestli něco, co by určitě jako chtěli lidi slyšet. Asi ne. Co kvápa? No. Probereme kvápu. Můžeme probrat kvápu, tak on s tím souhlasí, ne? Že ho můžeme tady zdrbat, já jeho ne, zdravotní stav. Asi jo, jo. Tak to pak se stříháš, ne? Tady se nestříhá. Ne jo? Ne, ne. Ne, no tak kvápa měl úraz, že jo, na zápase. Tam zbyl ty, a ne? Co? No, tak pak jsme jeli do nemocnice, tam nás vyšetřili a... Vás tam... oba, jo? A to, že jsi tam prosil o anální prohlídku, já to mám na kamerách, kámo, tak to prostě bych nikdy jako neříkal, jako, že to bylo vyšetření. Který to je standardné, ty jsi říkal vždycky, že to je součástí, vždycky, když přijdeš. Potom, co dáš kartičku zdravotní pojišťovny, takže přikážeš tohle. Ne, ty víš, jak se s tím nakrucoval, že to chceš. Ne, hele, kvápa, no, kvápa... Byli jste v nemocnici, to já samozřejmě vím. Udělal se rentgen, kde bylo už podezření, pak se udělal CTčko, kam se nevešel, on má strašně obrovský penis. Takže jsem musel mě víc do zoologické zahrady. A to CTčko se dělalo tam, kde se nemá CTčko jako velryby, tyjo. Bylo jako zajímavý. No. A je v pořádku. No tak kvápa má urovaný kus jako kloubní jamky, což samozřejmě už když to takhle řekneš, tak to není úplně jako zdravý. Takže teď ho čekají jako krušná jako rekonvalescence. 5 týdnů to bude mít v ortéze. A pak se uvidí co a jak. No, hodně se mluvilo se i o nějaký operaci. Hodně se tam zvažovala operace, která... Pozvali jsme všechny ramenáře, kteří v té jedné nejmenované fakultní nemocnici pracují a hodně tomu rozumějí.
a byl to takový hledání nebo vybírání mezi dvěma relativně jako špatnýma řešeníma, vybrat to méně špatný. No. Že jsme se dohodli, nebo oni se dohodli, že zatím se to prostě pojede konzervativně, že ta operace by mu až tak nepomohla. To zase navážu na to, jak jsme se dovali od začátku, tím, že je to profesionální sportovec, jasný, je to no. jako dobrý řešení z tvého pohledu? Určitě. Je to podle mě, to je ten případ, kdy se fakt zohlednilo to, co on dělá a co potřebuje dělat ještě následujících určitě několik let. Takže jo, no. Kdyby to nebyl profesionální sportovec, tak si myslím, že opravdu by se to řešilo určitě konzervativně a rovnou by se mu řeklo, že 6 až 9 měsíců, ať počítá s tím, že jako ta ruka nebude dobrá. A vzhledem k tomu, že to je kvapa, on má jako relativně nízký práh bolesti. Nízký je vysoký, ne? Že prostě, že to až tak nebolí. A tak si myslím, že se bude jistě hojit rychleji a hlavně on pro to udělá maximum, aby byl co nejdřív ready. Jasně, jasně. Jak to takhle jako dokážeš odhadnout, na jak dlouho to bude? Bude ho to zlobit potom do budoucna? Může, nemusí? Já myslím, že uděláme všechno pro to, aby o tom nevěděl. Super, super. Bavil jsem se s jedním veterinářem a ten doporučoval jedno řešení, který by se asi provedlo ve chvíli, kdyby byl dostihovej kůň. Ale já jsem proto hlasoval hned na začátku. Tak můžeme to zkusit nějakou injekcí, no, ale paní Kvapilová byla proti. Tak Kvapa nějak hledá holku, ne, myslím. Když jsem zmínil to o tom CTčku a že se tam nevešel pro ty obří rozměry, tak jsme mohli udělat reklamu trochu. OK, tak uvidíme, no, jak se bude hojit vlastně. Teď je to čerstvý, dneska má za sebou lékařskou prohlídku, čeká vlastně ještě na magnet, takže se neví, jak moc jsou vazy, šlachy. To CTčko úplně dobře nevidí ty šlachy a vazy, takže tam bude další. Jako doufáme, že to nebude nějak jako zásadně poškozený. Teď je zásadní, aby se mu zahojila ta kost a pak se budou řešit vazy. No. Takže 5 týdnů určitě a stejně tak dlouhou dobu pak na rehabilitaci v tom nejlepším případě. No, no uvidíme. No. No a tohle s tou smutno veselou zprávou, tím, že vlastně Kvapa se určitě vrátí zpátky, ty se o něj taky postaráš. I'll be back. Jasný. Tak bychom se s dnešním podcastem rozloučili. Máro, díky. Já děkuju. Že jsme si mohli pokecat. Vy nás můžete poslouchat na Spotify, iTunes, Google podcastech nebo na YouTube. To je neuvěřitelný, jak jste prostě zdevastovali český internet. Tyma. Je to tak. Tak jo, děkujem za poslech a zase někdy příště. Yes, díky. Ahoj.